Já jsem začínal v Plzni, no, to Plzni v 15 letech. No, ale jelikož tam nebyl žádný boxerský klub, jako, který by závodil, takže jsem vlastně boxoval už za Prahu, jako dorostenec. No a potom na vojně už jsem vlastně přišel do Prahy na vojnu a tady jsem už zůstal a boxoval jsem vlastně celou tu dobu za uhelné sklady přes 20 let. No tak to jsem nevěděl, ale byl jsem spíš takový rváč, no, takže jako měl jsem v tom určitě takový ten směr. Já jsem začínal jako 15letý kluk, jsem vážil 48 kg, to byla papírová váha. Pak jsem přešel na 1,50 muší váhu, pak bentem 54 kg, pak perku 57 a největší jsem boxoval 60 lehkou váhu. No tak jako nejsem jediný pražský klub, že jo, je tady více pražských klubů, který jako boxerský, že jo. Je tady na Hradčanský Šimák, že jo, jo. Je tady policejní klub, tady je taky jeden, že jo. No, tak jako jich tady víc, nejsem tady jediný, že jo. Policejní klub, jo. To je jako, že Fízlové dělají ještě box v volném čase, jo. No, tak tam nejsou jenom Fízlové, že jo, tam jsou i normální kluci, no, ale je to SKP policie. Jasno. Tak ty asi mají brachy na to nějaký, ne? No tak určitě, že jo, tak jako to státní policie, tak asi jo, že jo, určitě mají prachy. No já si myslím, že to je velká ostuda. Jako Praha byla vždycky legendární boxem, že jo, Lucerna byla vždycky plná, že jo, každou neděli o 10 hodin, že jo, takže jako si myslím, že ten box by přitáhl hodně lidí, no. No myslíte, že tady ten váš turnaj, o kterém tady už si musíme nářet, že bude jednou v Lucerně? No, tak jako ta Lucerna je hodně drahá, no, dneska, jako, dřív to bylo za 10 tisíc, ta Lucerna, za komunistů, že jo, a dneska ta Lucerna je za strašný ranec, to jako si nemůžeme dovolit, no, to bychom museli mít opravdu pořádného sponzora. No, tak já jsem začínal vlastně ve škole, v zvláštní škole tady v Simburkové ulici, kde jsem si pronajal třikrát v týdnu na dvě hodinky tu její tělocvičnu, že jo, a tam jsem vlastně začínal s těma nejmenšíma, že jo, to znamená děti prostě, že jo, romský, a s nima jsem začínal vlastně trénovat. Pak jsem měl romský klub, čistě romský, že jo, takže jsme jezdili vlastně, měli jsme i mezistátní utkání se Slovenskem, přátelské utkání, že jo, jo, dokonce boxovali jsme v Budějovicích jednou jsme boxovali na Slovensku, v Bratislavě, že jo, takže takhle jsem s nima jezdil. No a jelikož zrušili tu školu, tak jsem musel jít jinam, takže jsem si pronajal tady Tesla Sokol, tam jsem si pronajal třikrát v týdnu, zase jsem si pronajal, že jo, tělocvičnu, a tam jsme to chodili trénovat. No a tam už mi začali chodit vlastně bílí lidi, že jo. No. Takže tady nejsou jenom Romové, kádžové, jako bílí teda, že jo, ale máme tady Araba, máme tady Francouze, máme tady Angličana, že jo, jo, máme tady Ukrajince, Bělorusa třeba, že jo, Kazachstán, že jo, jo, tady zastoupení je tady úplně všecko, takže myslím, že to je taková ta všech národnostní skupina. Jo, ale zase můžu říct, že všichni se tady chovají prostě, jako kdyby se znali od jak živa, jo. Tady se zavřou ty dveře, a prostě je tady jedna velká rodina a přesně tak, no. No, tak je, takhle, ty naši, ty Romové, ty mají takový ten talent, jo, zdravý talent prostě na ten sport, jo. Pohyb, tanec, jo, to je u nich, jo, ale zase nemají tu vůli vydržet, jo. U nich je dobrý, když se dostaví první úspěch a pak to jde, jo. Pak už jde, pak už prostě u toho jsou, jo? Ale zase záleží na tom, v jaký partě se stýká a tak dále, jo? Jestli nezačne s drogama, jestli nezačne blbnout a tak dále. Jo? Takže na jednu stránku jsou to talenti, jsou dobrý, ale zase na druhou stránku nemají takovou tu zodpovědnost, nemají vůli, že jo? Jo? Takže nevydrží. Jo? Zase ty bílí kluci, ty přijdou, třeba jim to moc nejde, ale za rok to vydrží a za rok je z něj závodník, jo. Takže jako si myslím, že mají větší jako tu vůli něco dokázat, něco prostě z toho mít, jo. Jo, tak já samozřejmě, tak byl za Žižkova třeba Ladislav Žíka, že jo, to byl talent, že jo, jako přišel ke mně vlastně ve 14 letech a už 17 byl nominovaný na
vlastně jako reprezentant juniorský, jo. Stříbrný nemyslící republiky, že jo, tak dále. Že zase udělal průser, že jo, zavřeli ho a konec, že jo, jo. Lukáš Dávid to samý, že jo, veliký talent, že jo. Taky stříbrný nemyslící republiky, jo. Prostě jo, tak do dneška to má Mariana Kováče, dřív byl na drogách, je to starší kluk, že jo, byl na drogách, že jo, teď už vlastně je čistý, řekněme, já nevím, no, určitě 7 let, co jsem tady, vlastně je čistý, že jo, závodí, jo, byl na tom turnaji, boxoval, vyhrál, první ročník jsme boxovali, že jo, ten turnaj, tak vyhrál taky, že jo, boxuje do dneška, ty letos se zrovna účastní, že jo, toho turnaje, jo, takže tady je vidět, že opravdu ten box mu dal hodně, že jo. Jo. Oni vás musí brát za takového svého tátu, bych se to řekne, to určitě, spoustě klukům jako pomoh. To určitě, no. Já jsem byl československý reprezentant, že jo, tak jsem vlastně byl na tom nejvyšším stupni, že jo. Byl jsem nominovaný na olympijské hry, že jo. Byl jsem dobrý na mistrovství světa v Mnichově, že jo. Takže si myslím, že to je takový ten nejvyšší stupeň, jo. Takhle, ona byla v 80. roce, byla v Rusku, že jo. Byla v Moskvě, olympiáda, kde vlastně získal Jan Franěk, že jo, stříbrnou medaili na té olympiádě. To je ta fotka dole, jak jsme tam vyfocený. Tak Franek, já a ještě jeden kluk, tak za reprezentace vlastně to, a pozdější to byla příprava vlastně na tu olympiádu v Los Angeles, že jo, ale Američani vlastně bojkotovali Rusko, no a naoplátku zase Rusáci bojkotovali Ameriku, takže se tam nejelo. Ale vlastně to nevědělo, jo, protože já si pamatuju, že jsem byl na soustředění, to bylo v Prostějově, myslím, no, a tam vlastně jsme byli díl jak měsíc a kurci mi nevěděli, jestli se pojede nebo nejede, takže jsme makali tvrdě, že jo, spárovali s každým, vozili nás tam, prostě kluby tam přijížděli a ti nám dávali do ringu po každého čerstvého kluka a jsme boxovali s nima pořád, jo. Takže jsme byli velkou přípravu a asi tak my 14 dní prásk a bojkot a hotovo a nejelo se. Tak já jsem postavil od nás vlastně 7 borců proti extraligovým boxérům, že jo, a všech 7 mi vyhrálo, že jo, takže jako i ten hlavní pohár jsme vyhráli, takže jako jsem spokojený, jo. Ten turnaj se jmenuje O pohár města Žižkova, jo, a je to hotel Olšanka, 5.10. od 17.00. A obhajujete teda vítězství, doufám, že vyhrajeme. Samozřejmě, určitě vyhrajeme. Funguje to.